neřekni to samý, co já. Part 2. Takže řekni jakýkoliv ovoce. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pokud jsi vybral ananas, tak bohužel, ale můžeš jít ven. Takže řekni otázka číslo 2. Řekni jakýkoliv zvíře. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pokud jsi vybral tak psa, kterýho tu mám, tak bohužel, ale hru opouštíš. Vyber si číslo od 1 do 5. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pokud jsi vybral číslo 2, tak bohužel, ale můžeš rovnou jít pryč ze hry. Dále vyber jakoukoliv značku auta. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pokud jsi vybral Ferrari, tak bohužel, ale rovnou můžeš opustit hru. Tak čau. Řekni jakoukoliv barvu duhy. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Já se vybírám zelenou. Pokud jsi ty vybral nebo vybrala zelenou, bohužel nás opouštíš. Pokud jsi dostal nebo dostala až sem, nezapomeň kliknout na tlačítko lajku a mějte se hezky a čau.